Spolu s Jardou vás zdravíme u dalšího dílu Barové revoluce na Véčko TV. A jak už jsme nakousli v minulém díle, tak tento díl bude o veleslavném drinku Daiquiri. A ty si ho zkusíš namíchat. Jardo, pověz mi, proč je to Daiquiri tak veleslavný? Tak podle legendy ho vynalez ředitel železářské společnosti, aby spláchnul po pracovní stres. No dodat, že několik hostů to tak tady u nás aplikuje, ono to fakt funguje. Každopádně potom si ho oblíbili velikáni, jako byl třeba Hemingway, a nebo třeba můj oblíbenec, prezident Kennedy. Mm-hmm. A proč tady máme ty šejky? Šejky tady nemáme, šejky si dejme káči, tohle jsou šejkry. Dobře, takže proč tady máme ty šejkry? Šejkry tady máme proto, protože Daiquiri, stejně jako ostatní drinky, ale u Daiquiri se to asi nejvíc projevuje, je hrozně citlivé na přípravu, na to, jak šejkrujeme, na to, jak umíš pracovat s ledem v tom šejkru, a nejvíc se to na něm ukáže. Proto tady máme tři různé šejkry, s každým se pracuje trošku jinak. A ty si vyber jeden z nich, který se ti líbí nejvíce. To je výzva. Já jdu do toho nejvíc zvláštního. Vybrala jsem si dobře, nebo ne? Takhle, vybrala jsi asi nejlépe. Fakt jo? Protože myslím si, že s tímto shakerem je Daiquiri nejprecizněji připravené a nejlépe chutné. Ale nutno dodat, že jsi vybrala i nejtěžší shaker. Takže Verča. Abych ti vysvětlil rozdíl mezi těmito shakery, tak takový ten běžně nejpoužívanější, který jsi nevybrala, tak funguje na metodě, že vidíš, že tam je hodně prostoru, hodně ano, volné. Jasně. Tím pádem ta tekutina tě letí ze strany na stranu a taky se od té strany máš tam prostor. Proto to je snažší, můžeš s ním pracovat jenom takto. S tímto, ten když zavřeš a bude první ledu, tady to místo nemáš, jak vidíš. Jasně. Jo, tady máš vlastně led a tady už nemáš to místo, takže když nebudeš pracovat jenom takhle, tak se ten drink nepromístí tak, jak má. To znamená, že ty musíš být hodně uvolněná a měnit úrovně toho shakeru. Jde o to, aby ta tekutina lítala ze strany na stranu a po všech stranách toho shakeru, aby se to pořádně promíchalo. A je pravda, že Jardo, já jsem si o tebe všimla, že ty když shakeuješ, tak úplně to procítíš a opravdu úplně ty oči prostě zavřený lítá to tam jako neskutečně. Jak se to drží teda? Takže, řekni. Zavřeme to tady. Ano. Nejprve jednu část, tu zajistíš, tam se vytvoří tlak a pak zajišťuješ. Poslední to víčko. Tak chytáš to tak, že si to vložíš do dlaně. Jo. OK. Můžu to mít teda v pravý, jo? Asi jo. Dobře. A palcem druhé ruky to přitlačuješ k sobě. Ano. Jo, takže máš takto. A teď jako jemně obejmeš ten shaker. Jo, nemusíš se ho úplně dotýkat, jakoby to, ale ono to bude pak hodně studět. Jo, co nejvíc uvolním to zápěstí. A pak můžeš občas změnit. Nevím, proč všichni jako dělají. To je prostě jako takové. Přijde to přirozený, no. Jo. Tak věříš si na to? Jdeme na to? Jo, jdeme na to, určitě. Takže tři ingredience, Verčo. Ano. Cukrový sirup, limetová šťáva, bílý rum. Dobře. Takže cukrovýho sirupu kolik? 15 ml. Já jsem se měla vzít brýle. Naleju, jo? Dobře, já mám úplně strach, bych to nepokazila. Tak limetkový šťávy. 20 ml. 20. Super. Tak 20. No. A panák Bacardi. Takže plnou. OK. Dotankuj to. To je profesionalita. Úžasný. Super. Ale si přesná, že to je. Tak. Ani kapka vedle. Tak. Zavřu si nejdřív vlastně to hladíčko. No tak to bychom... Ne, led ještě tam no, vidíš. Takže doplň si led. Kolik tam mám? Minimálně do 3/4. No, to bude stačit asi. Jo. Dovču to má. Tak, pořádně zavřít. Dobrý, to bude. A víčko. Jo, a tady si, tak. Tak, fajn. Dobrý. A teď už můžu míchat teda, jo? Ježišmarja, doufám, že to nevyletí. Až si budeš myslet, že to stačí, tak to... Myslíš, že to stačí?
Stačí to? Já nevím, jako myslím. Já myslím, že už jo. Začala je to zrovna bavit. Jo, už to stačí. Už to stačí, už jo. Už se bylo slyšet, že už je hodně voda tam. Dobře. Takže vychlazenou skleničku máme, protože tam byla ta voda s tím ledem. Jako, odevři si to přesně tak, jenom takhle. Tady si to chytí prstem, ať si to neodevře. A teď vem do ruky sítko. Všechno. A máš dajkery. Jo, tak to je super. Tak a to je teda takový, ale amatérský dajkery. Myslím si, že je úplně amatérský, ale už podle toho, jak se to tam lila, se ti to táhlo, tak bude vidět, že bude jakoby vodovější a teplejší, což není vůbec nic špatného, jako mi šipilo asi poprvé, ale barvu to má celkem přijatelné. Barvu to má hezkou, ano. Chutná ti bude, chutná ti bude. Ještě jde o tu chuť. A teď ty si namícháš to svý profesionální dajkery. Barem je dobrý. Kdo z koho? Tak, Verčo, jako musím tě pochválit, protože na to, že jsi míchala dajkery poprvé, tak jsi namíchala, myslím si, že velmi dobrý dajkery, takže super, no tak to jsem ráda teda, od tebe mě to těší. Ale všimla jsem si teda u tebe, když porovnám ty dva drinky, tak, že ty tam máš takovou pěnu právě okolo toho okraje. Třeba Ernest Hemingway říkal, že správně protřepané dajkery a správně připravené dajkery vypadá jako spěněné moře, když v něm projde loď rychlostí 30 uzlů. Aha, super, no tak já to jdu ochutnat, abych teda porovnala ten rozdíl. Vždycky, když se napiju, tak působím jako hrozný odborník, jo? Takže je to dajkery. Ale každý je odborník, jde o to, jestli mu chutná nebo nechutná. Já schválně si pocítím ten rozdíl. A teď nevím, jestli těch přísad si tam dával víc, těch ingrediencí, protože u tebe cítím větší intenzitu té chuti. Ne, my jsme tam dali úplně stejně. Ale přijde mi, že to mám jako vodovější, víc takový promíchanější, ale u tebe cítím víc opravdu ty chutě jako všechny. To je to šejkrování. Přesně tak, měli jsme tam oba dva stejně kvalitní led, stejně kvalitní ingredience, stejné poměry, ale je to o tom, jak se to šejkrovalo. No super, tak jo, tak ale rozdíl je znát, každopádně já jsem ráda, že jsem si to s tebou mohla zkusit. A to je vlastně z dnešního dílu vše. Co bude v příštím díle? Tak v příštím díle se podíváme na velice zajímavý a kreativní koktejl postavený na českým produktu, na který jsem velice hrdý. Tuším, co by to mohlo být. A vy nás lajkujte, odebírejte, sdílejte, komentujte. Do komentářů nám určitě napište, jaký dajkery vám nejvíce chutná. To nás zajímá a my se na vás budeme těšit u dalšího dílu Barové revoluce na Véčko TV. Ahoj. Ahoj.